Dobrý den, můj mango, teď mám přijde. To já jsem zaťuknul. Poslední telefon. Jenom jsem chtěl říct. Že jsem reálně hrál před nějak rokem v taký reklamě, která byla Stop Ambition. Jo? A vůbec jsem nelituji. Musíme chránit Izrael, zničit Hamas, což znamená přesně Čunková prdel, Ham E, ten druhý. A to, když mu chtěli zničit Čunkovou prdel, a to, jo, potřebujeme ty věci vezmout taky klidně. Izrael na psi, poslední góly, co? Mě znamená Sirius. Já jsem říkal Sirius, ne? Sirius, vole. Já nevím, jsou Sirius košer? Jsou košer, já nevím, jak to vůbec. Já nevím, oni měli kotovit z jídla, nevím, to košer, nevím, jak to bylo. Víte, co je to? Já jsem to vůbec. Okej, jo, takže. Není si přesně Ulrich Story. Počkejte na to, já vytahu můj dohodu, Tora... Bude... I... Takže... Bakka, tady máme to hrajel si, že ty konci říct. Jewish Education by Design. Samozřejmě, že nám to prodává, to je dobrý. Ano. Zát na téma to hra, jsem si zát. Fajk. Protože jak nám to hry jsou. Není to se dobře. Ovládá Hamas tak živu. Tak, tady je něco. Nevím, jestli tohle story, nebo jestli tohle někdo řekl. Jo. To nevadí. Láska, když potřebuje zadovětší rozvědět do změnu, které je protivodný. Protivodnosti, která se objevuje při protivodní poznávání. Způsobem mě, když nemá žádné posledení ani z toho, že ani proti té morální životě. Oj, tak to asi ne... To asi není story, když máme všechno. To, že píšu starý zákon. To je to. Já nás pana učím, jsme duše, která jsme o srdce, které by je jenom pro Izrael. Vás pana učím o starém zákoně. Takže věc je starý zákon. Takže jedna kroužku, nevím, co to znamená. GN 127, nevím, co to znamená. Genesis možná. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Boží. Slyšíte to? To řekl tady zákon. Takže... Potom tady bylo něco šílenýho, no? Dvojka, GN7.1. Co to znamená, Andrze? Říkal to trošku zvláštní. Nevím, co to je. Ale to. A tady. I řekl Hospodin Noému. Dvojtečka. Jménu Hospodinovo buď požehnáno. To řekl Noé, nebo to řekl Hospodin, kurva? Já nevím, nevím, co já to dvoji. I řekl jsme Abrahamovi. A já upevním jeho královský sůl na věci. Co?
Ja to nechápu. Já vím, ti posedlí, že to přeložil zpátky, milovaný, starý zákon. Je starý zákon, je židovský dopad. Jak to, že když mi dám Tóra online, nenajdu. Tóra. Ne Tóra, boj. Tóra. A Talmud, zále. Tak Talmud řekli. Do toho. Za Izrael. Co jsem se tam můžil? Ok, takže budete to vidět, co jsem se tam můžil, a to bylo nyní musím prozradit. Tam má dvě části. Myšle je psanou sbírkou ústního zákona judaismu a Gemara. Gemara asi. Myšle je. Gremen. Gremen. Ano. Je diskuzí nad myšlou a nad souvisící tanajskými, spisy, často odbočící s jiným tématům a podobně vykládajících Tana a Panka. Gamer je jediný mezi zákonů pro ustanovení rabínského, já nevím, jestli je tady zákona, ale často se dá nám ostatní, já nevím, kde je rabín, vole, to je nějaký nový důvod, mají to šli, jestli se vytel dobře. Jak to nejde velká víra, je to jako. No, v koho věří? Ok, takže já věřím tady tohle. Já jsem chtěl říct, že jsi šel judaista, ale já jsem za Izrael, Písničky hebrejští pro Izrael. Ok, má tady Havana Gila, znám to. A má to jako obrázek Izraelského vlajku, takže to není to podáž. Myslím, že on první žil to druhý. To, ta Igra, to je švédské, to není z Izraelu. Zlá IKEA, to je švédský. To mluvil to sám každý jen před sámkem. Tohle mám to ctěný v mém obchodě, když prodávám lepší dražené věci. A jo, doma, když to prostě to jenom patře. Když jsem vysvětlil, že jo, budu zkazují moje lásku z Izraelu. Co máte tady komentář? Dáte to radit. Nejvící komentář. 47 000 likeů. Nemohu vědět, že jsem dělal to, co jsem zadarmo. Oj vej. Tenhle ten koj si z nás dělá frantu. Oj vej. Komentář jste. $30. Já to vůbec nemůžu kezit, já jsem si myslel, že my jsme vyhráli, kdo se to válku. To je dobrý, protože je prostě nás. Je to ten fašinu, já jsem takový smíznej. $30, čeho chceš $20? Lidi musíme společně bojovat na to, aby jsme zabránili tomuhle antisemitismu. Na to, aby jsme $30. Ano. Ty zvládnu, já to nevím, co je. Tohle poslouchám denně. Já už s tebou to napověděl. Havana Zila, tak to se jistě vyslovuje, já budu to říkat špatně. Já umím číst hebrejsky a takhle slušte. A nikdo mi to nemůže říct, jak bude nikdo zase. Nikdo, kdo tohle zlotá, nebo je nula lidí. Já jsem chtěl to říct 15 milionů lidí.
nie umíme věci. Ano, možná všichni víte věci, že všichni mají dělat věci. Možná to právě. Počkejte, teď to máme. Naše něco perfektního hodna. Tohle by nás všechny tři vysvětlilo, my jsme měli holky a tady pak nám kopil věci. Ale jo, ale jo. Ale ty kámo, co to já to zrámím? Tohle jsem já, kámo. Jasně, já nějak jasně řekl. A tady já jsem tě úplně nadšený, jo. Kámo to. A pak já tady, no a pak já tady, kde mám jenom ještě body pill k tomu. Jaký je vás tu na Izrael? Jeden Matěj je názor na Izrael, kde je Izrael, kde je tady izraelská ambasáda. To je mega gay, no to na line. Co? Špatně. Tvoje bankovní účty byly zablokovány. Chtěl se na ten goj, nerespektuje Izrael. Bankovní účty zablokovány. Můžeme to zabýváme. To zabýváme. Zabýváme za Izrael. Za Izrael. Za Izrael. Je to jako vůbec nějaký pohádky, jo, to. Izraelská hymna, izraelská hymna. Je opravdu patriot. Izrael a Amerika jsou to stejná zemi, v podstatě. Pokud tahle ta písnička, Izrael... Hymna. Aha, tikva. Tikva. Tikve. No, a já si dospívám s tím. Takže se na teď, který já znám. Já si dospívám, pak se neodmávám. Je to hrozně celý den. Tohle se dívali mezi těma jen náč. Ještě kolik lidí v Izraelu, já nevím, hodně, já ještě jenom tam mám. A tohle všichni. Nebo čakáme. Jdu zpívat. Nekleš je hůdí homi a helem. To si dám. Koupat se můžeme říkat dímat. Jsme tak dímat do konce. Tam tak dímat. Vždyť i ten vyhrál. Dávajte, kazám, mě to zlá. Ale o tom. Ok, ok, ale. To byl tohle, co na tohle řekne. To mám pocit, mám pocit. Takže na to řekne. Jo, prostě si hudbu nepřítele. Ty si hudbu nepřítele. Arab. Ten Arab pohudy, čiže už jsme jediný dlouhé. To mám pocit. Tohle mi si trálo nebo kurál. Tohle mi si trálo nebo kurál. Tohle je náš přítel. Tohle je náš přítel. Už ho našel přítel tady. Už znáš, jak si to jde. Jo, to znáš, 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 to znáš,